Dobrý den. V dnešním videu se podíváme na to, jak odstranit z vašeho XML feedu duplicity třeba v případě, kdy ho chcete použít pro produktové kampaně na Facebooku. Mergado zatím takovou úpravu elegantně neumí. I toto řešení je tak spíše dočasné. Při importu feedu do Mergada lze nastavit v rozšířeném nastavení takzvané párovací elementy. Ty by měly být vždy unikátní a pokud nejsou, to znamená ve feedu jsou hodnoty v párovém elementu duplicitní, Mergado duplicity odstraní. Duplicity lze tedy odstranit při vstupu dat do Mergada a pokud taková data neproudí přímo z e-shopu, je možné v Mergadu vytvořit dva exporty, kdy výstup prvního, ve kterém máme všechna pravidla, napojíme jako vstup do druhého exportu, kde se na vstupu odstraní duplicity. Výstup tohoto druhého pomocného exportu bude očištěný od duplicit a můžete ji použít všude tam, kde varianty nechcete. Malá komplikace je, že Mergado nevezme pro párování jakýkoliv element, který mu napíšeme, ale má určitý seznam možných párovacích elementů, které v tuto chvíli vidíte na obrazovce. Protože náš zkušební feed neobsahuje žádný element použitelný k párování, musíme si ho nejprve vytvořit. Na kartě elementy přidáme element name a ten potom pravidlem přepsat naplníme skrze proměnou stejnou hodnotou, jakou má element title, tedy název produktu, ve kterém se ukrývají duplicity. Nezapomeneme změny aplikovat a přegenerujeme feed. Poté si skopírujeme výstupní feed na kartě přehledy a vytvoříme z něj nový export. V rozšířeném nastavení zvolíme jako párovací element ono name, které jsme před chvílí vytvořili. Mergado nás upozorní na duplicitní produkty, které odstraní. Nový feed je tak bez duplicit a připravený na inzerci na Facebooku. Do budoucna se budeme snažit toto ošetřit lépe, například pravidlem. Tento návod tedy berte jako dočasné řešení. Děkuji za pozornost.